Nositelé života. Nositelé života třou se v plodové vodě obřího embrya. Jejich potomci se usídlí v lidském prachu. Zrnka hlíny s drobnými myšlenkami na létání. Hroty nožů, zahalené v zakalených pláštích, stranící se světla klidných hvězd. V dalekých divočinách nositelé života vynoří se a spočinou na plecích šedých kamenů. Dávají znamení o svých tužbách létat, ale jejich domovy jsou vhodné pro utišení deště a země. Nebe musí počkat. Hliněný společník se usmívá. Kruhy zlomeny, překážky překonány, nositelé života popírají svou dávnou přitažlivost k zemi. Křídla vyraší jako zlaté vlasy klikatící se vynalézavostí přírody. Rozedrané nohy jsou odloženy. Země je nahrazena živoucí oblohou. Přitažlivost vrhá své výhružné pohledy, aby je zadržela rukama velitelskýma. Bezdomovecké klece jsou hnilobě zanechány, by se zanořily za nebe prosté země. Pozemské tváře odložily své úsměvy a ztratily svou vůni čerstvé půdy. Sen o létání vtrhl do pochmurných zdí. Nositelé života se odrazili na druhou stranu. Našli tam další příčku nekonečného žebříku a směnili svá křídla za moudrosti zrak.